Takže čahoj lidi a vlastně tomu dalšího Let's Play ze hry Shakes & Fidget. Je to podruhé, co se dnes snažím natáčet, nevydařilo se, jako většinou se mi to už takhle nevydařilo, jelikož jsem zkusil vlastně dát, jsem dával pauzu a jak jsem ji dal, tak vlastně jsem to pak chtěl spustit, ale kliknul jsem takhle jako, takže jsem to zároveň vypnul, protože mám 2 tlačítka na vypnutí a na pauzu do sebe, kdyby náhodou tak ať stihnu včas. A takže tohle je už druhý, takže hlídky mám vybraný. Když jsem to zkusil, tak už jsem si nechal doběhnout rovnou questy. Tu jsem si na Lindrovi vyměnil luk za vůzel, ovšem vůzel jsem neprohodil záchodem, protože jsem si dal na Osiry a dnes to mám s sebou Crazy Wolfa, to už jsem taky měl načatý, ale ještě tam mám tak více jak půlku, ale více jak tady to, takže se napiju. A dám se do toho a záchodem si teda, málem jsem sundal knedlíka, ještě že jsem ho nesundal, protože jinak by jsem to video musel, to by jsem se tak naštval. Tady už budu za chvilku splachovat, takže já záchodem prohodím asi toto a tam nepotřebuju, protože mám kytaru takže to je tak všechno. Mám houbičku, takže půjdu zkusit podzemí, nebo takhle přesně věž, jenom půjdu do démonického portálu. Jen co jsem nasadil tu vůzelu, tak hned Osirie vzala jsem takovýhle kousek, což bylo fakt, jsem byl ohromený a zbylo mu asi jenom takový kousek, takže půjdu zkusit za houbičku. Tak, kolik vezmeš, Marku? Jsi vzal celkem dost na to, že jsi var. Marek, tak ten vzal ještě má, tak dobrý, fakt skvělý. Takže asi tak, no, takže tu si dám quest. Jak jste si mohli všimnout, pardon. Ne, to nechci. Tohle, ale co? Takže tady už ani ne, no, rovných 100 ještě musím. Rovnej 100 do splachování a tu, takže se přesunu další postavu na S4, kde mám Osirii, jo, je to Osirie, jo, kde mi taky doběhl quest a tady mám už, tady už můžu splachovat, ale tady se vylepším a půjdu zkusit sundat zabijáka, vylepším tohle, tak a takhle, to bude tak dobrý, půjdu na zabijáka, pojď. Takže zase nic. Tak, to si mám quest a přesunu se na další postavu na S4, kde mám Osir. Takhle. Kde mi taky doběhl quest, tam si nechal teda ty questy doběhnout, aby to už bylo takový další, aby jsem jenom neodklikal podzemní za houbičky. A tady vám ukážu, ve zbrojně jsem už taky byl, tak když jste se divili, proč to nejdu. A tady vám ukážu, že už také můžu splachovat, ale nebudu, protože šetřím. Je to teprve aura 2, takže by mi už mohl padnout epic, jelikož mi nepadl jako poprvé, když jsem se pokoušel splachovat na Osirovi. Jenom napiju. Kolik je 4 hodiny. Točím odpoledne. Večer mám snad jedno video jenom, to je video poprvé s webkamerou. No, ono to tam je přesně poprvé s webkou. A takže to je všechno, přesně jsem další postavil na S6 na Makera. Moment, neskoušel jsem podzemí, takže si půjdu zkusit podzemí, aby jsem to protáhl. Bažorosta. Tak, pojď. Nic. Quest jsem dal a přesunu na další teda postavu, tentokrát už na S6, kde mám Makera, tady mám 2000, to můžu vlastně prodat tady toho medvídka, toho nepotřebuji, ne? Dobrý, takže se vylepším si tady to, ať už to mám na 1000, nemám ještě, jo, ještě kousek a 208, jeden zlaťák, skvěle, a půjdu zkusit teď vykrádače hrobu, mám taky na něj už jenom jeden pokus. Nic.
Co tu? Tak a přešli se na další postavu na S11 na komikové LP. Já jsem vám slíbil teda, že jako s touhle postavou budu šetřit ty podzemí, ale já si myslím, že to tak dlouho nevydržím, protože už mám 100 chutí prostě ty podzemí začít sundávat. A takhle ještě zruším a udělám to, až budu mít asi 20 levelů, protože já to nevydržím tak dlouho. Takže sundám několik podzemí. To bude, i když se snažím se to šetřit, ale nevydržím to. Takže tady asi nic, tak já dám zatím hodinu tam pauzu a zase na vás těším, čahoj. Takže čahoj lidi, já jsem zpět a můžeme teda pokračovat. Doběhly mi tady questy, doufám, že dostanu houbičku, třeba budu moct zkusit znova knedlíka. Yes! Mám houbičku, takže půjdu zkusit knedlíka. Třeba ho sundám. Jenom já tady mám na 185, jo, skvěle, všechny mám vylepšený. Jenom tady, omlouvám se, já tady mám jenom to, Ne, dobrý. Tak, pojď k knedlíku. Nevím, teď se mi to nějak začalo sekat. Ano, tady jenom něco udělám, jenom se napiju. Tak pojď, dej kritik. Škoda, nevadí. Tak, co Marek, předvedeš se s kytarkou, předvedeš se? Máš ji na inteligenci, takže by si mohl vzít dost, aspoň za půlku, kdyby si vzal. Tak a pojď kritik! Škoda. Tak, kolik vezme Kunikunda? Tak vezme taky málo s vůzelou. A kritik! Nic, tak kolik jí vezmu já? Kolik mu vezmu já? Ne, pojď. Ne, zase! Lidi, to už je snad po druhý, nebo jestli to bylo v tom prvním pokuse, já teď vůbec nevím. Nicméně to vidím jako, že to bude už konec dnešního videa, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, dejte like, pokud jo, tak dejte like, nebo komentář a já se tady na vás příště těším a čahoj.